Organizátoři Rally Call of South, Pavel Kocián a Arben Tafalary, jsou našimi dnešními dopoledními hosty. Jak už jsem naznačila, tahle rally má charitativní podtext. Zaznělo tu, že účastníci budou platit nějaké jakési balíčky startovné. Tak v jakém smyslu je ten, nebo v čem tkví ten charitativní podtext? Ten charitativní podtext, to je vlastně věc, kterou jsme, jak jsem předtím říkal, že jsme s tím jedním mým kamarádem plánovali původně ten velký podnik v Africe, který se jede napříč Afrikou, tak to jsme tak trochu okoukali od nich, protože tam mají taky charitativní část. My jsme to ale naplánovali trošku jinak, protože oni vlastně zlevňují startovné vůči tomu, že někdo převáží nějaký charitativní materiál napříč tou Afrikou a rozváží ho prostě do těch daných míst poblíž těch etap, což u nás nedává úplně v Evropě smysl, že naštěstí na tom nejsme tak špatně, tak jsme ale vlastně využili něčeho, co je nám tak trošku blízké a čeho si vážíme, a to je ten klid, který tady máme a který právě Bosna ještě relativně nedávno neměla. A to je právě, co se týká bosenské války, kdy my jsme teda vlastně si řekli, že bychom chtěli nějaké určité části z toho našeho podniku nebo nějakou určitou částku z toho našeho podniku věnovat na válečné veterány. A vlastně vybrali jsme si k tomu spolek, já nevím, jestli ho můžu uvíct, že to nezisková organizace, vybrali jsme si k tomu vlastně spolek Vlčí máky, se kterým jsme tam navázali spolupráci, což je spolek, který se pomáhá nejenom válečným veteránům, ale celkově veteránům vyslouženým z nějakého služebního poměru, takže vlastně od služek IZS pomáhá jim nejenom finančně v případě nějakých úrazů, ale i třeba když se dostanou doopravdy na nějaké úplně to největší dno, tak jim pomáhá vlastně s celkovým restartem života. Takže to se nám líbilo a vlastně společně s nimi plánujeme i v té Bosně a Hercegovině se například zastavit u památníku prostě tří českých padlých veteránů, které tam zahynuli právě při válce v Bosně.